A jestli je to jenom spuštěný. To tam překročení řebíkama, no. Moc řebíkama. Víte na to u dalšího videa? Já myslím, že by to šlo vytrhnout, no ale... Nějaký dlouhý řebík. Ne, malý. No. Tak to vytáhnu prstama. No to jo, to určitě, no. Ale aby to nějak zpátky drželo na šukat nebo na jiné místo, to tam většině pak pchnout. Na jiné místo, že v tom laně je to jedno. Tomhle je to jedno, Ta dívka zatáhne. Uvidíme, já čekám budu doma ještě to dělat, no. A zítra byste měli vypít barvu. My jsme ale spolu teda, já nevím, jakou barvu, jak Však je. spolu. No. Nebo ani s tebou nemusíme. Nemusí se mnou jezdit. Ale tak já nevím, Korečky koťasový. já nevím, jaká je to, jaká je na sádro kartona, jaká je na zeď tam. To je stejný. Jo? A pílo teda. No ale jak spočítat plochu? Bílo k čemu? No tak my tam máme tu jednu stranu, ta jedna strana je bílá. Já mám bílo. Takže jenom tu oranžovou. Kolik? Autíčka, Jak to spočítat, tu výdatnost? vláčky, prostě co jste? To je ve škůrkách. To si rozhývat naše. Kolik to má? No 6krát takhle, stejně. Je kolik, 2,5? 3? No, 2,60 já to mám. No, 3 zhruba. A 6. 6x3 je 18. 18krát, 4x3 je 12. čili 12, 24 a tak, Ne, 6. 6x3 je 18 a 12 je 30. A pak tam má název bez dveří, to je taky těch 12 nebo 10. Takže 40 metrů čtverečních. a to máš bílý. A budou potřebovat 2 vrstvy, že? Takže 80 čtverečních metrů. Na 80 metrů, no. To 6x3 zhruba je 18. vychází 4x3 je ta 12. desítka. 20, 30, No, když vyjdeš to jako... 40 na 2,80. Leňo, vyjdeš to na moje jméno. A u koho? A já tam mám 10% celu. Kodleku tady, nebo kde? Ne. Buď tady, nebo na Vrahovice, mám si dvou mám celu. No tady, jak jsme brali barvy na to, na Jak jsme tady byli spolu vedle špáru? No, vedle špáru, No, před tak tam špárem, pojedeme. před Však špárem. jo, tam jsme přece brali No. tu zelenou. A tady. No, chceš na moje jméno o tom. na 80 metrů, to je jaká partovka by to měla být. Asi desítka. Jenom? To je to tak zhruba na těch 100, Jo, 110. dobrý, jo. Ale nějaký štětky, válečky, whisky, nic. Já mám všechny. Takže barvu. Jo. Jenom A barvu. bílou teda máš. Jo, mám. A tam je té bílé trochu, že to tam je má- kolem oken. To je jenom kolem oken. Tam má 95 Bílé. bílé, takže to je... Jo, zářivá bílá, ne? Takže si teda koupíme barvu a ty bys mohl najít ty, ať mi to můžeme na ten den vyklidit. Tak se to můžete vyklízet a víte, jenom jestli budete to vědět, jak to budete mít, no. To my vyklidíme za dopoledne, takže nebudeme vyklidit Tak já zítra. nepůjdu do práce, tak já třeba zítra půjdu do práce a v úterý nepůjdu do práce. Takže v úterý to vyklidíme. Takže v úterý to ráno to máme za 2 hodiny To je vyklidit. pryč, no. A říkal Honza, že bude chodit každý den ráno, tak nám No, stane. pomůže. No, Jsme na to přijít. No. Všechno vyhážem oknem a Do obyváku, co půjde ještě, co bude a do obyváku. jsme tam jako berec. Malý komody vyhážem ven a venku co zpříznáme, půjde, no. dáme No. přes dveře. co jmene? No i župík může dát do obyváku, skříň ven a když jako to zatáhne plný. No však ne, to je jasný. A tam toho moc není, já si to Televizu vyhodím, to na mají No to tam vyhoď, no. Taky nože. Tam už televize nic není, no, dneska taková. A tam zase to televize na tom, že to můžu si přepnout na jiné koukání, že no. Já nevím, jak to funguje, to by musela být Funguje tak, aby... sampě, no, nebo já nevím, ne. Mají. Tady je, Třeba do školy někdy časem. Já nevím, jestli Do já škola. nevím, A jestli kolo jí- točí odpoledne. Jo, no. Když to tam roztočíš, to Je tam. to skrčka, kde on za ním jede. takže v úterý. Pedrosa. Úterý na úterý my to vyklidíme. Když si chtěl vybourat se Pedrosa. Dovolený, když si tam na příští rok budu už hledat jako já. No, jasně, No, no. víš, protože tak jsem byla závislá vždycky na Magdě, že co ona našla, tak já už si to můžu Já dělat. jsem se potěšila, že mám ten tablet a když tak bych vám vypsat ještě do bezva. A to není nutné, nemusí být to ne. No, já si Já stejně budu potřebovat výuku k tomu, víš, že až budeš mít čas, to nespěcháš. to koukej, Mačku, jo, pojedeme. Špítě už u nás. Kde se na to už ho má? Sorry. Kde se na to? Čau, čau. On už ho má zaprdelo. To,
Že to je